Ahoj piloti, vítám vás v lanovce směrem na Késen a taky u dalšího dílu na přeletu. A než začneme se samotným létáním, povíme si něco o údolkách, létání v Alpách a hlavně specifika severních Alp. Alpské létání je spojený s údolkama a abychom mohli v horách bezpečně a efektivně létat, je důležité vědět, jak bude údolka silná a jakým směrem bude foukat. Nejen, že údolky ovlivňují, kde jsme schopni dynamikou vystoupat, anebo v závětří přistaneme, ale zároveň výrazně mění, na kterých svazích se tvoří termika, zvlášť jde-li o oblasti severních Alp a kopců nižších než 1500 metrů. Základní linkou, která je pro nás důležitá, je hlavní hřeben Alp. Ten nám vlastně rozděluje Alpy na severní a jižní. A pro nás jsou důležitý dvě věci. V jižních Alpách je ta údolka často v souladu s nasvícenými svahy. A údolky mají jižní složku, protože vedou a ty hory dejchají směrem k tomu hlavnímu alpskému hřebeni, který je pro nás takovou termickou dominantou. Ale opačně je tomu v severních Alpách, kde vlastně ty údolky mají často severní složku, takže vzniká severní situace, to platí hlavně u nižších kopců, protože údolky se drží u země ve výšce zhruba do nějakých 1200 metrů, cca 1600 metrů, záleží na orografii a často přes tu svoji severní složku pracují proti slunci. Jo? Měli byste umět odhadnout, kudy ta údolka povede. Pomůže vám právě k tomu ty termické dominanty, ten samotný alpský hřeben. Késenu samozřejmě nás ovlivňuje taky hlavní hřeben, který je níž, ale úplně nejvíc nás ovlivňují ty vstupy, které jsou zřetelné, když si otevřete mapu. A tady vlastně od Chiemsee bude silnější údolka než od Rosenheimu. Je to dáno tou geografií, kterou máme. V Késenu jako takový máme vlastně severní, východní a západní start. Můžeme tam startovat brzo ráno i pozdě odpoledne, ale ta údolka právě podporuje tu funkci té termiky. A když bych to nakreslil dál, tak jak vlastně nám ta údolka jde, tady se rozděluje, to znamená, že je divergentní proudění a to proudění nám zeslabuje. No a pokračuje dál přes Kufstein. Pokud jste začátečníci, tak je Késen ideálním místem kvůli přistání u lanovky. Lanovka vede tady po sjezdovce. Tady vlastně máte starty východní, ze sjezdovky jižní a západní start. Dá se tam i svahovat a taky díky přistání přímo u lanovky je to super terén na trénink nebo na nějaký rozlítání se. Navíc tady umíme číst počasí pomocí GFS a Meteoparapente nebo Windy. Ty modely fungují velmi spolehlivě. Nezapomeňte ale na vejškový vítr, který by neměl pro pohodlné lítání z nějakých těch severních směrů přesáhnout sílu 4 až 5 metrů za vteřinu. Když si otevřu na zadaných souřadnících Késenu archiv gfs.pgweb.cz, tak vidím vlastně výstup, že v okolo 12. hodiny to ukazuje pěkný dostupy přes 2000 metrů, ale okolo 15. hodiny potom stabilizaci a vlastně zánik termiky. Takže ráno pěkná termika, odpoledne je vidět příchod nějaký vysoký, zvyšování větru a zároveň stabilizace. Trošku si ten meteogram rozebereme. Udělal jsem jednoduchý odhad základny, což vlastně je můj rostný bod a odhad denní teploty, což je nějakých 22 stupňů.
to by mohlo být. Tam, kde se mi protne suchá debeta a stejný směšovací proměr, dostávám naší základnu a vidím z těch snímků ve 3 hodiny, že je nebo začíná nad 2500 poměrně silná zádržná vrstva, což je vidět i na těch mracích a na tom charakteru toho, jak ten den vypadal, že ta zádržka byla a ty mraky se vlastně i svým způsobem v určitých chvílích nerady rozpouštěly. A postupně je tam důležitý, když sleduju tu zelenou čáru, tak to je náš vítr. A když se díváte, tak mezi vlastně 12., 15. a 18. hodinou dochází k zesílení toho větru. Je to vidět i vpravo na tom diagramu větru, že ten vítr mi v průběhu dne cílí. Samozřejmě, jak přesně to bylo umístěno, tam v tom Kessenu vlastně ten vítr, podpořený tou údolkovatýma vnitřníma s těma dalšíma jevama, síl rychleji, než to GFS ukazovalo, severozápadní vítr. To znamená, po 12. hodině už byl ten vítr cítit, kolem mezi 12. a 1. zhruba nějaký 3-4 metříky foukaly a bylo to znát. Jo, ale takhle můžete vlastně zapátrat ve svých letech nebo cizích letech, že si otevřete to gfspgweb.cz, vyberete si init, to znamená datum inicializace, a buď vám tady vyjde ten start, který chcete, nebo pomocí souřadnic zadáte souřadnice té vaší startovačky a vidíte přímo ten stav v daný den. Tak Kessenská startovačka, 1490 metrů, já už mám 1700 pade. Zatím to vypadá na hodně slabý vítr, ale postupem dne má síly severozápad až na 20 km a samozřejmě specifikum lítání v severních Alpách je Bavarian Wind, to znamená vlastně alternativa údolek, kdy hlavní alpský hřeben, který už teď pěkně pracuje, tam dneska je poměrně velký počasí, ale začalo to fungovat stejně hodně brzo, tak vytváří údolku vlastně ze severního směru. No a můj plán je letět nejdřív na západ, tam na ty krásné skály a potom se zkusit protáhnout směrem k Salzburgu. Tohle to není ještě úplně taková výška, kdybych se chtěl v 11 hodin a 15 minut vydávat, někde se zachytávat ze spoda z údolí po přeskoku. Dneska je ten den hodně vlhký, je 11:30 a vidíte, že té oblačnosti už je hodně, ta konvekce ale není moc hluboká, takže to zatím není nějaký nebezpečný. Na těch mracích je vidět hlavně tamhle v té západní části, potom nějaký severozápadní vítr. Tak na malém žebírku jsem dotočil 2000 a svištím na západ směrem ke skalám. Podpořený tím severním větrem, ty severovýchodní svahy a severní svahy fungují i přesto, že vypadají hodně zastíněný. Je to taková docela příjemná termika, 1,3 metru za vteřinu. Občas to trošku houpe, ty stoupáky nejsou moc široký, jak je to vlhký, ale není to špatný. Letí se mi docela hezky. Zatím je poměrně brzo 11:30 a je to takový umírněný, tak jsem spokojený. Tamhle přede mnou je čerstvý mráček a potom vpravo dál dole se zvedá křídlo zluk, takže mám několik možností, co tady můžu vymyslet. Skočím to úplně přímo na tu trojuhelníkovou plochu z těch luk, tam se budu snažit vyzvedat a potom bych letěl, jestli na to bude dost velký dostup, tak se podívám tamhle na ty skaly dozadu a možná, že na ty víc na severu uvidím podle toho, jak se budou vyvíjet ty mraky. Tady je jeden poznatek k těm oblakům. Vidíte, že ta oblast je skalnatá, je hodně ve stínu. Ty oblaka mají specifický tvar, mají základnu, která je definovaná
hlavně v té západní oblasti, letím směrem na západ, hlavně v té oblasti, která je dál ode mě a směrem vlastně ke mně jsou jenom natažený větrem a je dost pravděpodobný, že tahle oblast není příliš aktivní. Volím potom tu trajektorii tímhletím způsobem, využívám toho krásného nasvíceného trojúhelníku, ze kterého mám i únik zpátky do údolí, bezpečný přistání a případně nějaký stop nebo jakoukoliv jinou cestu. No a už jsem tu nalít půlku, jedničku, která mi zesiluje. Nejspíš někde tady dole z těch luk, soupadí toho hřebene. 18 stovek, tak se dozvedám a prostoupím hloubš do hor. A tamhle majestátní skály, Kaiser myslím tomu říkají, nejsem si úplně jistý. A tady mě čeká taková zastíněná skalnatá oblast, trošku geograficky složitější. Tak, chvilku jsem svahoval a teď už točím ze severní nasvícené stěny. Koupáček tady z toho lesa, krásný křížek tady u mě, sedí tam nějaký lidi. Museli vyjít asi poměrně brzo ráno, když už jsou nahoře 1600 metrů. Mám z toho tady respekt, takže asi nepoletím tam do těch masivnějších skál. Podívám se jenom tady na ten kraj, nahlídnu do toho údolí, který je hodně otevřený a pak se vrátím směrem na východ. Tak, jsem na rohu, mraky jsou z druhé strany, takže to asi zkusím obletět, pokud tady něco nebude. Očekávám, že to bude nafoukovaný mírně ze severu, ale jsem hodně vysoko, takže sem ta údolka ještě nezasahuje, 1800 metrů, je teprve brzo. Nějakou dobu trvá. Tak. A šup na nasvícenou stranu, ať se nemusím sbírat někde v údolí. Nevím, jestli se tady zvednu, když tak poletím tady potom žebru a budu doufat, že mi něco dá. Do údolí je hodně zavřený a tamhle, když tak jsou nějaký louky, kde se dá přistát trošku vejš a sejít dolů. Takže zkusím se dostat tady. No, snad to nebude závětrný. Docela mi to žene 42 km hodině. No, moc se mi to tady nelíbí. Tak super. Trošku jsem se přizvedl s jeho západním ufoknutým stoupánkem o 115 metrů a teď mi to zesiluje. Je to drobně turbulentní, ale vzhledem k tomu, že ani na té druhé straně nefoukalo víc než 5 kiláků z severu, tak to opatrně dotočím a pak poletím zpátky na západ. Nejlepší strategie, dneska na to nejsou dostupy, ale také samozřejmě v těchto těch situacích, kdy nevíte, jestli prostě ze severu, z jihu, je nejlepší držet si veško, zůstávat nad hřebenem, abyste se nedostávali do nějakého mixéru. Obecně to bývá tak, že pokud teda ten svah není víc plytkej, tak z té jižní strany jsou silný, ale rozbitý stoupání, pokud teda ten severní vítr není moc, a z té severní strany máte většinou lepší liny, ale slabší stoupání, protože ten svah, který není nahřátej, tak vlastně ten lift vzniká hlavně mechanicky z teplého vzduchu z údolí a během toho postupu po tom hřebeni se ten vzduch už dál při tom svahu moc neprohřívá. 2050 metrů, ta základna se trošku zvedla, to už jsem předtím byl v mraku, teď ne. Tak, krása střídá nádheru. 2100 pade, nade mnou pěkný tmavý mrak se základnou a přede mnou pěkně ve 200 metrech tady nad tím hřebenem. Kdybych přepadával, tak asi spíš doleva. Když tady 4 metry jihu jsem naměřil, ale tady nahoře samozřejmě je to ovlivněný tou spojenou termickou aktivitou.
Krásně jsem prosurfoval ten hřeben a teď tady po některých z těch ploutů, asi po té víc vlevo na severu, projedu směrem ke Késenu. Mám 2000, nádherný mě ten hřeben podržel a vrátím se malým přeskokem zpátky do Késenu. Tak, skrz tady to sedlo profoukává západ, to znamená směrem sem ke mně, mě to zahnalo. 45 jsem letěl bez speedu a teď se zvedám na konci téhle špičky, zastíněný. Zatím je to teda hodně chabý stoupáček, ale už jsem nabral asi 20-30 metrů. Potřebuji se trochu přizvednout, abych to nějak rozumně proskočil zpátky do Késenu. I tamhle nad údolím točí padák, je dost velká šance, že tohle to bude slabý nebo to ztratím, tak se mi povede se zvednout i z údolí z rozhraní tady světla a stínu. Tak přeci jenom jsem to po cestě potkal a přivítává ke mně Matěj, super, nebudu na to sám. Je to stoupák, který míří tamhle do toho mraku, takže bude ufouknutý od severu směrem, tady z těch luk a odpálený tím hřebenem. No a už se tu docela hezky zvedám, 1,2 integrovaných. To bylo zajímavý tady ten oblet toho, těch skal. Čekal jsem, že na té jižní straně to bude trošku klidnější a ne, že tam bude se prosazovat takový západní vítr, ale když se pořádně podíváte, až se teď otočím, tak hodně v dálce na konci toho údolí tamhle taky vidět, že ta severozápadní složka tam je silná a ty mraky jsou tam ze severozápadních svahů vlastně hodně natažený na to údolí a rozlívají se do toho směru sem. No a jsem zpátky v Késenu lanovky a musím se tady v tom šíleném davu někde zvednout. Lidi tady dost hnijou. Po zvednutí nad Késenem pokračuju na severovýchod přes Platíčko. Kvůli sílícímu západnímu větru postupně opouštím od svých plánů letět směrem ke startu Raušek. Tady ty mraky dál na východ už se mi moc nelíbí, asi už pod ně nepoletím. Je to tam dost narostlý, tady ten mrak je dost vysoký. Tady se dozvedám a vrátím se zpátky. Tohle to byl pro dnešek můj letošní bod na severovýchodě a postupně jsem začal s návratem zpátky. Až do chvíle, než mám Késen skoro na dokluz, jsem v závětří kopce, tak se mi daří držet nad kopečkama a vlastně vybírat dobrou stopu. Poslední stoupák beru ze závětří svahu severně od Késenu, kdy vidím, jak ostatní křídla, které se pokoušejí na tom svahu stoupat, tak vlastně hnijou a přistávají. A já se s takovým stoupáním, který mě dost unáší směrem ke Késenu, zvedám. Zase tady jasně vítězí to pravidlo Wind beats the sun, to znamená, že vítr vyhrává nad sluníčkem a to stoupání není u svahu, ale je větrem zavátý. Vlastně vzniká na patě svahu a je větrem zavátý do volného prostoru, jak můžete vidět v reklamu. Takže ta linie těch stoupání, vytlačená severním větrem, je úplně od kopce tady z toho nahřátého svahu. To ten vítr strhává směrem do údolí. A nejsou tu žádné mraky, takže ten lift, ty stoupáky a celá ta oblast není příliš kvalitní, co se týče síly stoupání a nějaký kompaktnosti. 14 pade a můžu zkusit čapnout nějaký stoupák už od Késenu. Ještě letím docela takovou zajímavou linku. Nevím, jestli dole v tom údolí fouká nějaký slabý západ, ale hezky mi to tady nese. Takže letím bez speedu, řídím hezky za zadní popruhy, ale víceméně nechávám to křídlo letět tak, jak si potřebuje. A
Jenom když jsem v nějakém výrazně lepším vzduchu, tak to trošku přibržďuju. Už se křídla vlastně ráno jsme lítali na severovýchodní straně a teď později odpoledne už se ty křídla přesunou na tu linii toho hřebenu a začíná se používat víc vlastně ta aktuálně dominantnější západní stěna toho hřebene, ze který teď chodí stoupáky. Tak jo, kesem.